Nová moderní budova Technoparku, která zdobí centrum Kralup nad Vltavou, pomalu ožívá. V minulém týdnu ji navštívili studenti a zaměstnanci Vysoké školy chemicko-technologické Praha, kteří se sem přijeli podívat na exkurzi. Průvodce inženýr Aleš Soukup jim ukázal prostory budovy, laboratoře, kanceláře i jednotlivé přístroje a vysvětloval, na jaké výzkumné úkoly mohou být použity. Hosté si prohlédli dvě experimentální haly v přízemí, zaměřené na výzkum polymerních materiálů a na práci se stavebními materiály na bázi silikátů. Návštěvu zaujala i zajímavá technická památka na průmyslovou historii přestavěného objektu mlína. Jedná se o schoz pytlů s moukou, které se přepravovaly z různých pater na expediční rampu. Téměř 100 roků stará dřevěná konstrukce byla po dohodě s městem restaurována a umístěna v technoparku. Kdy můžeme očekávat uvedení technoparku do provozu? K budova už obžívá v so Právě v těchto dnech očekáváme finální kloudeční souhlas, takže budova bude slavnostně otevřená v nejbližší době. A zrovna dneska jsme zde měli exkurzi 45 zaměstnanců a studentů z VŠHT, kteří se přijeli podívat, do jaké míry jsou naplněny představy, které byly spojeny s tímto projektem, když byl projekt zahájen. Takže v současné době probíhá instalace jednotlivých zařízení, testujeme technologické celky, jako je vzduchotechnika, klimatizace, zabezpečovací systém, tak, aby v nejbližších dnech byla budova schopna provozu a byla schopna nabídnout to, co od ní lidé očekávají. Následovala prohlídka laboratoří ve druhém a třetím podlaží, kde se nachází vždy pět laboratoří a potřebné pracovní zázemí pro výzkumníky. Mezi unikátní přístroje, které jsou zde instalovány, patří například zátěžový lis na betonové a maltové vzorky, klimatická komora na korozní zkoušky a mnoho dalších přístrojů. Jaké práce bude Technopark provádět v počátcích své činnosti? Naše první aktivity budou zaměřeny na provádění poradenství v oblasti stavebních mod, stavebních materiálů, stavebních technologií. Připravujeme zavedení akreditovaných zkoušek z různých oblastí a samozřejmě se nebráníme tomu, abychom našim partnerům pomohli při získávání projektů, ať už z národních zdrojů nebo z evropských zdrojů. Hosté zavítali i do čtvrtého podlaží, aby si prohlédli prostorný konferenční sál vybavený moderní audiovizuální technikou. Jeho kapacita je 160 osob a podle požadavků může být rozdělen na dvě části. Prohlídka Technoparku byla ukončena v učebně v pátém patře, kde si návštěvníci ještě vyslechli prezentaci o Technoparku v Kralpech v podání jeho ředitele, inženýra Petráka. Bude Technopark otevřen také vůči kralupské veřejnosti? Připravujete třeba nějaké akce pro veřejnost nebo den otevřených dveří? Předpokládáme, že při slavnostním otevření bude část věnována i široké veřejnosti. Bude to takový mini den otevřených dveří. Navážeme na aktivity, které má dneska VŠHT, jako je například Večer z vědci. V součástí Technoparku je velký konferenční sál s kapacitou až 160 lidí a předpokládáme jeho využití pro nejrůznější kulturní akce. Naopak přízemí foaje technoparku je velmi vhodné pro pořádání malých výstav a různých popularizačních akcí před především na techniku a přírodní vědy.